Cesty je Sahara, ale nemějme obavy. Jedeme vozy, kde jízda i v nejobtížnějších podmínkách je zábavou a příjemným zážitkem. Je stejně snadné jako u osobních automobilů. Námahu při řízení převzala hydraulika. Ve zvlášť obtížném terénu se dobře osvědčují elektropneumaticky ovládané uzávěrky diferenciálů. To je pro Tatru vítanou příležitostí, aby mohla ukázat, co dovede. Pro zvlášť těžký provoz se vybaví motor turbodmychadlem a jeho tažná síla se zvýší o 20%. Žádný strach před velkými kopci. Voda u Tatry nevaří. Válce se totiž vzduchem. A to je neocenitelná přednost v tropech i v severských krajích. Při jízdě se svahů se osvědčuje motorová brzda. Šetří provozní brzdy a palivo. Spolehlivě pracuje i pod vodou, pokud vstupní otvory čističů nasávaného vzduchu zůstanou nad hladinou. Možno použít i jako tahačů. Tatra 138 s 12-tunovým nákladem snadno utáhne 70-tunový přívěs. Tatra 138 urazí i 75 km/h. Co nejméně, ale i na ně je při pamatováno. Vůz má i při defektu pevnou stabilitu. Výměna pneumů je jednoduchá. Všechna námaha je přenechána hydraulice. Pokuste se o něco podobného na jiném vozidle. Tatra vybavená servořízením dokáže i nemožné. Penzion Sahara
prozatímní cíl naší cesty. Trvalým cílem, kterému slouží bezpočet podobných zkoušek, je vyrábět co nejlépe. Ať už je venku vedro jako na Sahaře, nebo mrzne jen to praští, na Tatru 138 je naprosté spolehnutí. V kabině bude za chvíli jak v příjemně vyhřátém pokoji. Vůz je vybaven topením. Můžeme jim nahřát i motor před startem, klesne-li venku teplota na 40 stupňů Celsia. Jinak vůz běžně startuje i při 20 stupních pod nulou. Osmivácové motory jsou vybaveny výkonnými čističi. Spolehlivě zadržují nečistoty z nasávaného vzduchu a podstatně snižují opotřebení válců. Proto se vozidla dobře osvědčují i v mimořádně prašném prostředí. Dozadu i do stran. Vykládka trvá 15 vteřin. Základní typ vozidla umožňuje různé aplikace. Je z něho odvozen autobagger. Lžíce má obsah 0,3 kubického metru. Auto jeřáb zvedne i 6tunová břemena. Vrtná souprava provádí vývrty do průměru 80 cm a do hloubky 15 metrů. Ze základního typu jsou rovněž odvozeny tahače pro vlek návěsů. Připojení mrazírenské soupravy a ovládání ostatního zařízení se děje elektropneumaticky nastavením páčky v řidičově kabině. Přes neobvyklé rozměry a délku je souprava snadno ovladatelná a značně pohyblivá, jak při jízdě do kopců, tak i v ostrých zatáčkách. S oplenovým návěsem se přepravují dlouhé kmeny. V členitém terénu se zvlášť příznivě projevuje značná stabilita vozidla. Přepravník volně ložených hmot slouží k přepravě cementu, obilí a jiných produktů. K přepravě pohonných látek je vhodný tahač s cisternou o kapacitě až 16 000 litrů. Jenové vozy Tatra 138 uhasí oheň v několika vteřinách.
opětovné využití vozidel používá k přepravě tahačů a váníkových plošin. Tahač utáhne 25-tunový návěs. Tím ovšem zdaleka nejsou vyčerpány všechny možnosti dalších aplikací. Ať už se rozhodnete jakkoliv pro vůz toho či onoho provedení řady Tatra 138, zvolíte vozidlo této známé značky, která si už přes 60 let vynucuje obdiv a uznání na celém světě. Šťastný start za novými úspěchy